Nyní zde přečtu dopis od pana podplukovníka v záloze, pana doktora Marka Obrtela, který přes veškerou snahu tu s námi dnes nemohl být. Takže toto jsou jeho slova. Vážení přítomní, vy všichni, kteří jste zde se sešli proto, abyste svou přítomností vyjádřili touhu po míru, bezpečí, stabilitě a korektní spolupráci mezi národy. Když jsem byl požádán, abych vám něco sdělil při příležitosti, jako je tato, přemýšlel jsem, co by to mělo být, aby moje sdělení nebylo jedním z mnoha, která zde dnes uslyšíte. To, že mnoho lidí mluví o určitých konkrétních věcech podobně, je dobře, protože to znamená, že mnoho lidí si uvědomuje, jak složitá je dnes mezinárodně politická situace a po jak křehké slupce míru dnes šlapeme, aby se nestalo, že se slupka protrhne a vytrestne nezastavitelný proud válečného šílenství, který nás poznamená na desítky let dopředu, ne-li definitivně. Já bych chtěl dnes na tomto místě zmínit jediné. Všichni víme, že dlouhodobým cílem světových elit je ovládnutí světa a prostředkem se jim k tomu má stát v současné době válečný konflikt. Ten má vyřešit problémy, které decimují Západ, zejména pak Spojené státy americké, v souvislosti s jejich finanční, ale také sociální krizí. Váleční aparát za velkou lóží však nepředpokládal, že se v Evropě přece jenom vzbudí jakési národní a evropské povědomí a že se skupina občanů postaví tvrdě na odpor tomu, aby naši kolaborančtí vládnoucí, zejména evropští politici, mohli dovést své země k válce jen tak. Spousta lidí dala hlasitě najevo, že to jen tak nepůjde. Proto musel přijít jakýsi plán B, původně povolnou Evropu, která měla jít na porážku dobrovolně a která se vzepřela, je nyní nutno rozvrátit, destabilizovat, zaměstnat vnitřními konflikty, zničit její tradiční hodnoty všeho druhu a definitivně zaútočit na jakoukoliv její snahu se sjednotit a postavit se tomu, kdo ji zotročil, tedy Spojeným státům americkým, těm především. Z tohoto důvodu a také proto se USA, NATO a Evropská unie dopustili, nebo spíše sami způsobili, pravděpodobně cíleně, zničení mnoha států Blízkého a Středního východu a Severní Afriky. Máme zde dnes tisíce až desetitisíce a do budoucna jistě statisíce a miliony uprchlíků z těchto oblastí světa. Právem se zlobíme a žádáme satisfakce za to, že Evropa se zmítá v problémech, které s touto nezákonnou a nelegitimní imigrací souvisí. Strach a napětí roste, agresivita a nacistické tendence po celé Evropě jsou toho všeho důsledkem. Je to přesně tak, jak si to světový hegemon a nejen jeho elitářské struktury naplánovali. My si svůj vztek chceme a možná i budeme vybíjet na uprchlících a vyníce se mnou ruce, jakým jejich plán funguje. A proto přicházím při této příležitosti se svým poselstvím. Nedovolme jim to. Nedovolme vládnoucím evropským, ale ani zdejším českým strukturám, aby nás před našimi zraky postavili do role nacistů, agresorů a hloupých vykonavačů něčí vůle. Obraťme svůj hněv vůči viníkům, požadujme po nich, ať řeší situaci na úkor sebe, svých finančně hospodářských zájmů. Ať realizují to, čím argumentovali, když tyto země ničili. Říkali, že těmto zemím přinesou demokracii, svobodu, lidská práva a nezávislost. Ptejme se, kde to všechno je, proč je všechno jinak. Nenechme si brát naši svobodu, mír, bezpečí, národní identitu a stabilitu, ale neberme ji ani druhým. Uvědomme si, že jsme-li součástí NATO a EU a jsme poskoky Spojených států amerických, padá tato věna na nás. Tolik slova pana podplukovníka MUDr. Marka Obrtela. Nyní krátká přestávka. Já panu Obrtelovi váš potlesk vyřídím. Krátká přestávka, při které si poslechneme píseň od umělce, který si říká Pretorián, a poté již nastoupí další řečník.